Gundam Battle Assault 2 je hra na PlayStation. A předpokládám, že to bude něco japonského. Ale má to jenom 100 megabajtů přibližně, takže to asi nebude úplně narvaný nějakýma filmečkama, bohužel. Snad to nebude logická hra, to by mělo být něco akčního. No jo, je to japonský. Oh. Filmeček. S velkou kompresí teda. Takže 90 mega bude film a 10 mega bude hra. Aspoň je to plynulý, když už je to takhle kompresovaný. To je nějaká bojovka s robotama určitě. No jo, já to věděl. Věděl jsem to až teď, teda asi před 5 vteřinama, ale věděl. Stejně máme. Starting level normál, těžký, easy, tu si dáme rovnou easy, když je to bojovka, time limit, no limit. Necháme 99, kdyby náhodou jsem ho nemohl porazit a on umřel na čas. Pilot display. Hit display. Všechno necháme. Zůstalo to tam. Zůstalo. Ovládání. Slabá pěst, silná pěst, slabý kop, silný kop, nějaký plyn, nebo trysky, asi. A trysky, aha, to je všechno. R1. Zvuky, stereo a muzika. Hýbání obrazem nepotřebuju, kartu taky ne. Takže máme tady pro dva proti počítači a na ulici. Takže na ulici to bude lepší, jestli půjdu normálně dál. Když to je nějak hrozně koskatý, to vůbec ani nerozeznám. Nějaký divný flag jenom. No tak tamhle na tom obrázku vzadu je to trošku vidět. No, že takový divný roboti se mi moc nelíbí teda, spíš vůbec. No, takže to je asi, třeba asi tohle první. Nějaká smrtka. Černá smrt. To nezačíná dobře. Sakra. Jsme takhle velký, jo. Pořádně sekej tou kosou. No. Jau. Zapnu trysky. Tohle jsou trysky. Takže hodím trysky nad něj a netrefím se, tak to bude k ničemu. Kolik on má? Ty do něj řežu furt, ale on má fakt nějak hodně. Si je to neučiní. By to chtěl nějaký speciální chmat. To je hrozně jaká divná, nepřehledná grafika. Nevím proč, ale vypadá to normálně, ale nic tam nevidím. Ještě ta postava. Je přes půl obrazu. Šachmat jsem mu dal. Vůbec nevidím, kde má ani hlavu, nic. Jenom tu kosu vidím. No tak tohle, tak to nevím, co to má znamenat. Tohle je asi jako normální šampionát, všichni mám porazit. Tam to bylo asi jenom proti jednomu.
jsem to provedl, to jsem provedl já, to ani není poznat, jestli jsem to udělal já nebo on. Chci nějakou specialitu hodit. Chci něco hodil. Něco dělám. Občas. On se přehrál. Teď prostě bojuje hromada něčeho proti hromadě jiného něčeho. Jsem hrozně pomalej. Dolů k němu tmáčknout. Jo, počkat. Startuji tady nahoru. Jsem chtěl nějak zasednout, ale nějak se nepodařilo. Nemá sílu, mu to píše. To je opravdu na celém obrazu je jedna celá postava, ani se tam skoro ještě nevejde. Wufei. Bych jako věděl, co dělám, to ne. Zkouším nějaký chmaty, ono to občas něco udělá. Dokonce i ve vzduchu. No, teď dělá on něco mě. Sakra, nemám power. Jako ne, že bych věděl, co to znamená, ale nemám to. A asi umřu. No tou kosou přes palici. No, to, tak teď. Tak, a ještě. Ta si moc neubírá, já mi nestíhám koukat, co je tady účinný, ale jak je to pomalý, tak by to mělo být účinnější. No, uhejbá, nebo co to zkouší? Protože tam nečeká, že ho zabiju. Musím taktiku Karel, jenom takhle dělat jednu věc. Jau. Přehrá to. Tam jsou asi tři různý barevné životnosti nebo co. Tato už je snad poslední, tato je oranžová. Au. Co to je za zvuky? Dochází čas, aha. Cípnul. No, já věděl, proč tam ten čas mám nechat. Zajímavě. Napíš 4 rotačák. A já mám jenom kosu. To je trošku nespravedlivý. Co to děje? Proč se ho divím, že by to byl nějaký kámoš, který zradil? Ta kosa vůbec nefunguje, to mu to skoro nic nedělá. No, tohle to je nejmučnější. Víc kopů za sebou a je to. Já jsem chtěl sejmout takhle hezky ve vzduchu a nějak se mi to... Co děláš? Nějak moc raket na mě hodil. No a tohle je něco takového, jsem chtěl udělat. Sice dvě kopačky, usmolení, ale... Boj ve vzduchu, to je zajímavější. Au, všechno do mě. Tak, mě nasekat. Jsem to dlouho nedělal, tak on to teď nečeká. Ještě je blbej, to sám leze. Ježišmarja.
byl tak pomalý, že ani nestih ho trefit. Tam zkoušíš, prosím tě. No, tam lítá jako pako a pak si přiletí dolů pro jednu kopačku a je po něm. Gato. A sakra. Nebude to nějaký boss. Je jenom dvakrát větší než já. Tak tenhle už se na ten obraz nevejde. Co to je pro boha? A bojuju s jeho nohou. Jsem přehrál, jo. Vůbec jsem nedělal. Kde? Jeho nohu jenom. Tady nasekat. Tak. Když on má střelný zbraně, to je nespravedlivý. Já teda taky, já akorát nevím, jak se používají. Tady trošku posekám. Mu něco bouchalo. Čau. Touhle taktikou bych to asi neměl dělat. Bych použil něco jiného, protože tohle mu bere strašně málo. A už jsem stejně mrtvej. No tak to je trošku nespravedlivý boj, tohleto, když já mu tam mlátím do palce u nohy. Game over. Poprvé mě zabije a je po mně. Připojit, jasně. Jestli se připojím sem teda. Když nevím, co s ním mám dělat. Toho nevím, jestli porazím teda. Nebudu sekat kosou. Protože to je na prd. Zkusím něco jiného. Párkrát kuchne. Ještě má víc životnosti než normálně. A já nic neumím celou dobu. Jsem dostal, ani nevím jak. A on se přehřeje a najednou já spadnu. To jsou spravedlnostní nevěci. Ty jedna rána a půlka životnosti v tahu. No je po mně. Uprostřed toho, co do něj řežu, umřu. Najednou. No tady jsem asi skončil teda. No je to tak strašně neakční. Že ani nevím, jak se co dělá. Já to nemůžu přijít. Se tam vždycky půl hodiny rozmachuje, než něco udělá. Dolu k němu štvereček udělám. No a jdu k němu štvereček ke střílení, který vůbec nic neubírá, asi 2 mm. Tak jdu k němu trojúhelník. To je delší střílení, jdu k němu kolečko. Tak hezky mi to šlo. A co proti těm raketám mám dělat, to nevím. Nahoru, nahoru. Jasně. Mám power. Rakety ještě do mě klofne těma. Tak dolů od něj zkusím. Mou techniku. Tohle je zajímavý. To je dobrý, dolů od něj a trůhelník. To budu používat furt dokola. Jak si pryč? Dobrý. Mě to došlo. Teda došlo mi lítání. Koukám, že mi to nepomůže. Ne, po mně.
No, raketa, proti který nemůžu nic dělat. No, ještě mě popravil laserem pro jistotu. Dolů od něj trouhelník. To je konečně něco, co dělá. Nějaký pořádný útok. Jenže s tím to taky asi jenom tak nevyhraju. Chce vyzkoušet dolů od něj všechno. Dolů od něj trouhelník. Ale já zkusím čtvereček. No to je jenom slabší točení. Tohle je silnější asi. Nebo úplně stejný. Co to? Teleport. Aha, takhle se mám možná zbavit těch raket. Au, já zkouším, nech mě. Takhle, zkusím taktiku po Karlovsku. Prostě používat jenom tohle, furt. Pokud on náhodou nepřijde na druhou stranu. Ty ruce jsou blbý. Prčit jsem si svoje tlačítka, jsem chtěl udělat teleport a skočil jsem tomu přímo naproti. No, už mám poslední životnost. No, to asi kosí i ty rakety. No, už bude mít taky poslední životnost. Jo, kosí to rakety. Mě netrefil ani rukama, úspěch. Co to je? Mě upražil. A ještě, i když už jsem byl mrtvej. Zrovna mi to tak šlo. Jsem dělal tak hezky jednu věc furt dokola. To jako bude dělat vždycky, když má málo, tak mě upraží. To není dobrý. Už jsem viděl naději, no. Musím být kousek od něj, ale ne moc daleko, aby to do něj sekalo dlouho. A pak až vytáhne pražák, tak to bude blbý. Zkouška. Samý taktiky. Kolik mi to vzalo? Tak to byla asi nějaká náhoda. Au. Možná bych jakmile hodí ruce, jenže on to hází strašně rychle, bych měl vystartovat. No to vůbec nestihnu zmáčknout, ani pozdě, vůbec. Já jsem moc daleko, já tam ani nedostřelím, že teleport, no, tak to se mi nepovedlo. No, tak dneska to nebude úspěšný. Ne, jen co jsem to dořekl, už bylo po mně. Je trošku divný, že ono to ukazuje lůz a šipku na něj. No, tak to... Tak tohle asi nedám. Jako kdyby neměl ten pražák, tak... Ještě bych to viděl jako je možný, že by se to někdy mohlo povíct. A nebo bych taky musel kombinovat aspoň dva útoky, jo, to už je na mě moc. Třeba mu to tady do hlavy, jestli tam má někde hlavu, vybírá víc. Nechci pryč, on mě tady dusí. Můžu mu sejmout ty paznechty? To jsem úplně nechtěl. To mě naboural nebo co? Furt má modrou životnost ještě. No to,
Asi ani už neuvidím Pražák. Nikdy. Byla nějaká náhoda. A musím kombinovat aspoň dva útoky. Aby on se proti tomu nemohl bránit. Takže já budu dělat tady to. A pak budu dělat to střílení, to je dopředu. A furt takhle to budu střílet. To on nebude čekat. Takhle a takhle. A takhle a takhle. On nebude vědět, co teďka má dělat dřív. Jo. Bude bránit ho jednomu. Tak. Já mu tam střílím do těch různých částí, abych čekal, že mu začnou odpadávat, ale ono vypadá, že ne. Proč dělej něco? No to... Házej ty koule! On se rozhodl, že to dělat nebude teďka už. Stačilo prostě. Hází jednu ruku. Neustřelil jsem mu tu jednu. Stíhám sledovat. Jo, jsem seknul rakety, aniž bych chtěl teda. Se mi jenom něco nepovedlo. On má jednu ruku, takže já jsem mu jednu už zničil. Ne, nezničil. On jenom tak si házal jenom jednu. Co mi chtělo. Já jsem tu, hej. Jsem bravurně utek. Teď jsem taky utíkal, ale ono to neletělo, no. Kolik on měl? On měl málo. On měl oranžovou. A po ní už je smrt? Cože? To jenom, že nepoužíval ty dvě ruce, jinak by mě dávno zmasil. Nebo že mě nepřel, nebo že mě nespražil. Jsem na to zvědavý, jestli ještě chvíli to budu zkoušet, jestli se náhodou nezadaří. No, takhle tam zůstane, já tě budu takhle okofávat, a bude klid. Na mě nedošáhneš. A on je blbej. Já pořád k němu chodím a to nechci. O, sakra, to už. No, proč jsi šel dolů? Má furt modro. Ale je nahoře, to se mi líbí, když je nahoře. Prčic, nemůžu nic dělat. Se mi to nedaří, jdi pryč. Chci pryč, chci pryč, chci pryč. No, máš žluto, to je blbý. On jde furt ke mně, ten parchant. Ne, střílej, nekopej tou kosou, sakra. Už má oranžovo, já taky, ale. Když mě se to nedaří dělat to, co chci. Když mi to dařilo, tak by to třeba ještě išlo. Manuela, já ho sejmul. Zázrak. Nevím teda, proč mu blikají ty části. Těla. Jo, ono to ukazuje šipkou asi na tu stranu, kde jsem začínal. A když mu ty části těla nemůžou odpadnout, tak ničemu to vlastně není. Může rovnou blikat celý. Ono to pokračuje dál, myslím, že je to závěrečný boss. Tak to nechci vidět toho závěrečného teda. Co to je za prcka? No, tady se sekám. Jsem vyškolený z toho obra. Sakra. Kdyby se mi to povedlo hned na poprvé, tak by ho to sejmulo krásně zrovna, když byl v tom výskoku. Jau. Parchante, co se tady prolítáváš?
Tak. Do něj lítali ještě ty motací střely, ještě jsem mu do toho vzal s kosou přes hlavu. No, jdeš nahoru, tak já jdu taky. Tak ničemu nám to nebylo. Mám víc životnosti, vůbec neskoušej, rovnou umři. No co kraje? Toto je nová věcička, to tady neznám vůbec. Dělají jenom srabové. Jdeš nahoře? Tak tě sejmu nahoře. Ne, ty, kdyby se mi aspoň vedlo to, co chci udělat, jo, když už dělám dvě věci, tak... Když je nahoře, nekreje se, tak jsem chtěl do něj střílet, a ne, on tady seká kosou. Jsi nějak rozohnil, co blbneš, sakra, když máš málo, tak umírej. Ne, prostě ona to nehodí, ten... tohle chci, aby to hodilo. Dochází čas. On je ještě sejme. On si tam nahoře lítá sem tam, takže já nemůžu, nevím, kam se dává dozadu, když on je chvíli vepředu vzadu. To snad není pravda. Taková lama. A ještě se mi furt nevedlo to, co, když už vím, co chci udělat, a ještě se mi to nevede, tak to je potom úplná tragédie. Chci jenom házet kulatý plameny a střílet. To je celý. Cokoliv dělám mimo to, tak to je chyba. Kecaj, odstartujte to. No to zase nějaký podběrák divný. Teď jsem chtěl střílet, aby do, během toho, co ho to tam naklofává, aby ho to ještě kuchalo. No, takovýhle kombat si dělá. A ten podběrák s tou kosou byl taky dobrý, to bych taky občas chtěl zkusit, kdybych viděl, jak se to dělá. No tohle se budeš bránit, jo? No ne, zase dělám něco novýho, jinýho, co nechci. Třeba jít trošku blíž a ono to nemá takový dosah zase. Odběrák, ten byl dobrý. A jestli jsem viděl dobře, jak mu to ubralo. Pražák, jo. Malky. A mě to úplně rozhodilo. No. Zase utíká na druhou stranu srabácky. Dobře. No, tohle je ta jeho taktika. Doleva, doprava, abych nevěděl, jak se dělá chmat. Zase tam máchám nějakou kosou přiblblou, když jsem to vůbec nechtěl dělat, já jsem chtěl střílet. Zase. Já nevím, jak to ten podběrák dělá, tu kosou. Já dám dolů k němu, chci střílet. Ještě jsem ho dodělal. 13 sekundy zbývalo. Jsem dal dolů k němu, trouhelník, a ono to udělá podběrák kosou. S tím si nějak, já nevím, jinak. A to bych občas chtěl, no. Ale ne, to je strašně pomalý a já bych to začal dělat a to by bylo špatný. Zechs. To je německy 7, ne? Zechs, nebo něco takovýho. Tak pojď něm, čoure. Co to máš za meč? Důležitý keci. Já jsem to zredukoval na dva chmaty a nic dalšího. Přitom tamhle mám tohle energie a tamhle mám ještě nějaký tři červené věci a nějaký číslo 420. Tady má asi milion různých věcí, co ta hra umí a já tady dělám jenom dvě věci. A hlavně, že žiju. Přetáh nějakým řetězem. A zase. A teď ještě něčím růžovým.
Au. Co děláš? Pražák. Jak to, že oni mají všichni pražáky a ne? Asi jo, ale bude to nějaká šílenější kombinace. Nechce zabít. No, už mám méně než on. Mlaď ho normálně, když je takhle blízko a machruje. Teď to mělo hodit ty koule. Nehodí je to, když to chci. Já se neumím ani krejt. No teďka bych stejně umřel, jsem měl málo na čas. On se vždycky tak splaší, na začátku je úplně blbej. Pak začne blbnout. Ale kdybych se aspoň nějak kryl, ale tam nebylo žádný tlačítko na krytí, takže to musí být nějak třeba, že dám jenom dozadu nebo něco. To jsem ještě nepřišel. A když tak uteču do nebe, to bych taky mohl. Ale to on cheatoval, on použil pražák, takže... To je podvod. No takhle to má vypadat, že se nechá hezky nakofát. A teď už začíná zdrhat, to už začíná podvádět, jo. No tady šlo. Tak se mi to líbí, naklofát a ve vzduchu ještě se střelit. Ne, žádný klofání kosou. Už, co to, nech tu zbraň bejt. Teď jsi to přehrál, vidíš, jak jsi blbej. I když jsi mě poslech, tak jsi nebyl přehrátý. Pořád ještě žlutej, to je snad horší než ten obří nepřítel. No, už začíná vytahovat řetěz. A teď začíná skákat, takže já jdu do nebe. Ne, to je toho. No, teď se kreje. No, to jsou cheaty, no. Konečně něco, jsem do něj naklepal taky. Tak jsem zase zelenou životnost mám, to je blbý. Musím dvakrát vystřelit, to nebude čekat. Změním taktiku, no, přesně tak. Ještě, že automaticky zaměřuje tím kulometem. No, to se mi nepovedlo, nestihl jsem to. No, kdyby se mi povedlo taky všechno, co chci a kdy chci. Umřeš, nestíháš mě zabít. Pražák, jo. No, to bylo na prd. Tak, máš to. Ještě, že jsem tam nechal ten čas. Final battle, jo, cože, slyšel jsem dobře. Závěrečný boss. Vypadá nějak děsivě. A že by závěrečný boss byl tady v tom obyčejném prostředí, se mi nějak nezdá. Moc jsem mu neubral. No, zatím se nepředved, a on se za chvíli předvede, já to vím. Zatím je blbej. Zdravej, kdy mu to dojde, kdy měl něco dělat. Za chvíli ho napadne pražit. Zatím se umí jenom krejt občas. Jsem si říkal, jak mi to hezky vyšlo, že do toho krásně vstane. No, tohle pěkně ubírá, to se mi líbí. No, to je paráda. Už to začíná, už něco tam žhavil. Jau. Pryč, jdu do nebe. Roboti jdou do nebe. Nežhav tam nic. Vypadni. Co
děláš? Mě rozhodil. Jsem skoro zapomněl, jak se co dělá. Čas, dobře. Pryč, uteču do nebe. A čas, hezky, ať dodělá všechno, co má zmizný. Dobrý. Je tu, hej. No, nestih se asi rozjet teprv. Bla, bla, bla. Vykuchal jsem ho. To je celý. To tam ten obr v prostřed hry byl lepší teda. To i v normálním prostředí přijde tam nějaký páprda, který ani nic pořádně nestihne udělat. Ale to. No tak to je teda zklamání. Čekal jsem něco, co nedokážu a bude úplně ještě šílenější, než byl tamten. No, takže na easy jsem to dohrál. Používal jsem dva triky v podstatě a utíkání do nebe. Což mi teda moc nepomáhalo, možná jo. Ještě vyzkouším tam ten druhý mod, to bude asi... Tohle byl prostě asi příběh, že mám všechny pozabíjet. A tamto pro jednoho to bude asi, že si vyberu nepřítele jenom jeden proti jednomu bez nějakého smyslu. Titulky, předpokládám, že nebudou moc dlouhý. Designéři. Muzika celkem hezká. Ty jsem si teda nevšiml ze začátku té muziky, ale teď se mi líbí. To asi se mi líbí nejvíc z celé té hry. Dobrý, vidíme, že presented by Bandai. To nechci odmačkávat, co když tam nic nebude už. No, takže tam nic není. Progress report. Heavy Arms Custom jsem odemknul, jo, nějaký. Jasně, si to uložím. Vytvořit nový data. Properly saved. Namluvený. No, takže tady máme akorát versus CPU. To je to jeden proti jednomu, podle mě. Teď bych tady mohl mít toho novýho vojáka, tohle. Ne, ten už tady byl. Nebo nebyl. Heavy Arms. To je o tom mluvili. Ale vypadá tak jako, že podobně jako předtím. Ten, co tam byl na výběr. Co tady ten? Jo, to je počítač, jo, který si mám vybrat. A nebo to vybrali oni. Proti němu budu hrát. Rose. Burning, Dragon, Sandrock, Wing. Jo, takhle. Já nehraju proti těm, proti kterým jsem bojoval. Tohle jsou jako hráči a tam to všechno byly nějaký nepřátelé, který si nemůžu vybrat, jo. Tady neznám žádný jméno, který by proti mě šlo. Heavy Arms si teda vemu. Počkat, ale tamhle důle je troba. Je to nějaký robot. Počkat. George Wufei, aha. Tak on ten robot se jmenuje nějak a má řidiče, který se jmenuje nějak. No tak to jo. Tohle je ten vobr. Já si vemu toho vobra. Ale ne, nejdřív si vemu tady toho, když mi ho odemkli. Aspoň, jestli jsem dobře rozuměl. Levely jsem si vybral. Prostředí. Proč to tak hrozně rozplizlí, to jak, já nevím, na Commodore 64 tady ty obrázky. To je nějaká poušť, nebo co to je, o přístav. Čínský přístav. Tam ani nebylo během toho. Jo, to je tenhle ten. A myslel, že mi dají někoho, koho neznám. Mačkám trojúhelník a on to samostřílí.
čtvereček samotostřílí, nemusím dělat komba. Tam on má místo kopů, nebo místo čeho, nebo co se tím dělá. Má rovnou tenhle ten útok. Kam už vázet furt rakety, ne? 16 hit. Jo, kolik to bere? Půlku životnosti skoro mu to vzalo, když se nekryl. Ještě mě zajímalo to krytí. Když on umře, když to chci vyzkoušet teďka. No, tak to je zajímavý masér tohleto. A teď je konec. Jasný. A teď si chci vyzkoušet tohohle. Vobra. Proti mě může jít ten samej. To nic nevidím, zkusím tohle. Tady jsme asi taky nebyli. To je nějaká loděnice. To já jsem nějaký úplně cizí. Toho neznám. To není ten obr. Já jsem chtěl obra. A i když s ním by asi nešlo hrát, když bych se ani neviděl. Střílení. A od sebe. Jo, to je jako tam ten, co házel ty kulatý střely. Tenhle hází tady ty tři. Střílení a házení třech střel. To je moje taktika. Jo, chtěl jsem to krytí vyzkoušet. Tak pojď. No, vypadá to, že teď se kryju. A když se nekryju, jo. No, takže jenom držím vodněji. Tak to je jak námize v Mortal Kombatu 2. Stačí držet vodněji. On se kreje, když do něj někdo mátí. Jo, teď se mu mají znovu něčím růžovým po palici. Jaký speciální chmat by to chtěl ještě. On když střílí, tak mu ubývají tamhle ty čísla. To asi potom už... No, já nemůžu střílet už. Já když střílím. Tak nemám nápoje. A jak to, že s tamtím jsem mi furt měl, to mi to vyšlo, jo. Ne, jsem všechno vystřílel. No tak to, kdyby mi došlo, tak by byl úplně váj. Počkat, a tady tu speciální. Jo, tohle, ty granáty fungují furt. Au. No, tak to byla jenom taková zkouška. Takže za obra se hrát nedá, no, to je škoda. Já myslel, že to byl tenhle. Denim, tuhle drž, by to nebylo. No rozhodně tohle jsem nikde neviděl. Tak nevím. No tak to by bylo asi všechno, jak se odsaď dostanu. Puste mě pryč. Trouhelník. Pro dva to víme. A to je všechno. Jinám už se nedostanu zpátky. No takže to by byla bojovka. Gundam. Jak se to jmenuje? Battle Assault 2. No tak za prvý nevím, proč jsou tam tak rozplizlý ty obrázky, úplně šíleně. Za druhý je to taková zvláštní mlátička. Ona je taková pomalá, ale docela tam ty triky jdou dělat, že to nemusím vymačkat tak rychle, ale to neznamená, že se mi to zase vždycky povede. To se mi spoustakrát nepovedlo, i když jsem ku podivu věděl, co chci udělat. Ale to je asi jenom o šikovnosti. A potom ty roboti, to jsou prostě hrozný, to je ježatý chumel něčeho. Pořádně ani není poznat, kde má co. Takže takový zvláštní to je, ale zase originální. Zabírá to půl obrazu. A potom, když vyhraju, tak zabírám úplně celý obraz, jak se to přiblíží. No a tam ten speciální, já jsem myslel, že to boss, a on to byl asi normálně. No normálně nebyl, že když byl 10x větší než já. A ještě měl větší životnost. No a potom na konci je tam obyčejný nepřítel nějaký, který ho zmasím, ani se nedostane ke slovu pořádně. Ale po něm. No a šlo to, i když na tu lehkou obtížnost to chápu, že je to takhle jednoduchý, že jde dělat jenom dva chmaty a čekat, až vyhraju.
Občas třeba občas i uhnout nebo se krejt, což jsem teda se nekryl nikdy. Na ty těžší obtížnosti by to už asi něco chtělo, ale je to takový jako těžkopádný. U normálních mlátiček, třeba u Mortal Kombatu, musím rychle dělat všelijaký akce. A tady je to prostě takový, než on něco udělá, tak je to prostě takový zpomalený. Nevím, jestli to je vidět i na obraze, ale když to takhle hraju, tak... Ale zase na druhou stranu cítím tam tu možnost, že když třeba vyletím do vzduchu a pak tam začnu do něj mlátit nějak a do toho udělám další kombo a zase další, takže by se to dalo tak jako zřetězit, že by to vypadalo efektně a bylo by to dobrý. A když to samozřejmě neumím, tak je to o mnoho horší. Takže zvláštní, hlavně vzhledově zvláštní bojovka teda. Tak to by byl Gundam. Já ho teda vypínám a vylosuju něco na příště. Což máme tady. Tady ještě přičtu Panpérovi 30 za to, že chtěl zahrát Incredible Machine. Odečtu posílení platform. A vylosuju. Proč je tohle to nějakýma jinýma písmenama? Je to nějaký divný, nebo se mi to zdá? To se mi asi zdá, tohle je taky asi divný. Když to tady napíšu... Ne. Tak je to jiný. Ale to už jsou divný tyhle písmena. Počkat. Zahádat se tohle písmo. Google Sans a tady to je výchozí. Aha. Dáme výchozí. Arial. A už je to normální. No. Ale stejně ještě je to nějaký větší. Protože je to větší. Je velikost písmena 11 a normálně je 10. No, mi to tady rozhazuje řádky. Tak, teď je to teprve ono. A hrací automaty jsou taky nějaký divný. Samozřejmě. Moment, já to udělám jednoduše. Takhle to všechno označím. Tam výchozí. A všechno zvětším a zmenším. A teďka vím, že je všechno úplně perfektní a nemusím to řešit. Tak. Takže vylosujeme... platformu. Co bude příště? A příště bude NES, to už dlouho nebylo. Takže něco z NESu. Počkat, vždycky zapomínám vymazávat Gundam. Co jsem odehrál? Gundam 2. Odstranit. Teďka NES. Takže něco znesu. Dig Dug. Tak to znám. Ne, nanesu. A to už jsem hrál? Možná jsem hrál nějaký jiný díl? A já to znám z hracích automatů. To jsem musel hrát na něčem jiným. Ještě se radši podívám, jestli jsem to už nehrál. Protože vím, že jsem Diga Duga hrál na něčem jiným, než jsou hrací automaty. Tak asi na PC Engine možná. Radši se podívám, abych to nehrál dvakrát to samý dobrovolně sám od sebe. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou, vybrat si platformu, kterou posílíte, ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání a tu zahraju bez losování. A příště to bude snad Dig Dug na NESu. A kdybych náhodou zjistil, že už jsem ho hrál a nevymazal, proto se vylosoval znova, tak bych vylosoval něco jiného. No. A bylo by něco jiného. Tak uvidíme.